Pojďme se podívat na pouzdro Lea pro čtečky knih Pocketbook řady Touch. Pouzdro je klasické rozevírací konstrukce. Vnější část je provedena z černé umělé kůže. Vnitřní část je ze semiše šedé barvy. Pouzdro je prošito bílou kontrastní nití. Toto pouzdro je velmi podobné konstrukce jako jiné pouzdro z mé nabídky, je však mnohem levnější. To se projevuje hlavně na menší přesnosti obšití a celkově přesnosti pouzdra. Pokud vás však nerozhodí milimetr sem, milimetr tam, jde o zajímavou cenově dostupnou volbu pouzdra. Velmi se mi líbí způsob zajištění pouzdra, širokou gumičkou. Toto řešení považuji ze své zkušenosti za nejpraktičtější a nejlepší. Gumička se dá využít i k zajištění pouzdra tímto způsobem. Získáme jednolitý blok. Rovněž osloví integrovaná kapsa na ruku či prsty. Jak vidíte, je velmi široká, částečně na gumičkách, takže neškrtí. Čtečka se do pouzdra zasouvá. Proti vypadnutí je zajištěna koženým přesahem. Desky pouzdra jsou dostatečně tvrdé, což rovněž působí dojmem, že dokáže vykryt nějakou tu menší nehodu. Pouzdro Lea můžete koupit ve specializovaném e-shopu Axos.cz.